Fantasticky krásny deň, ráno, či už večer, alebo akákoľvek hodina vás zastihla pri počúvaní, prípadne aj pozeraní Spätcastu s poradovým číslom 22 od mikrofónu zdraví Roman Ferienčík a z českej strany mikrofónu Pavel Kellner. Ahojte. Čaute všichni, ahoj Romane. Nazdar. Kvůli malý indispozici jsme to museli posunout, ale slyšíte, že pořád ještě to není úplně 100%. Budu se snažit teda, aby mi bylo pořádně rozumět. Rýmička je i v březnu, v marci, jak chcete, pořád chodí okolo nás všech, obzvláště, kteří se pohybují v kasínu. Já to docela trpím dlouhou jako dobu. Už fakt nějakých těch 15 let, vždycky, když začne podzim, jeseň je to, viď? Prostě ty lidi v tom kasínu se začnou zlukovat, jako chápu, když jste barman, jste, já nevím, krupík, tak jdete do práce, protože peníze se prostě jako tady kvůli chřipce nebo horečce si nenecháte ujít směnu. A pak se to samozřejmě nakumuluje a jsou nemocní hráči, ale jako nechápu někdo, když je jako nemocný jako hráč a že ať je to teda profík nebo ať je to amatér, že to jako nevynechá ten jeden, dva turnaje, v klidu si nalehne do postele a nevyleží to. To jsem jako nikdy nepochopil, takže já, když teda to pak na mě sedne, tak bohužel jsem nějaký týden, 14 dní. Teď jsem to jako podchytil zřejmě včas. Hlas se mi vrátil, takže můžeme vykopnout ten 22. Spätcast. Máme toho hodně, začneme tam, kde jsme skončili, takže začneme Paříží. Ty čísla už jsme zmiňovali posledně, co je důležitý si zmínit, je teda vítěz. Barney Boatman je to prostě takový simpoš a myslím si, že dokázal jako to, že pokryje doopravdy hra jako hlavy a ne těla a věku, že jemu je něco jako mojí mámě, mám pocit, že 68, tak jsem si říkal, tyjo, tak to by ještě mohla začít hrát, ale to je samozřejmě v uvozovkách, protože Barney už to hraje 25 let, on měl spoustu jako výsledků i loni, byl třeba druhej na Rozvadově, nějakým Sixmaxu, měl finálový stůl z WSOP Europe, pořád mu tam chyběla ta velikánská výhra, ta konečně přišla, skoro 1,3 milionu euro. Super výsledek. No a co je zajímavý, tak vlastně on je jeden z těch zakladatelů té stránky, kterou asi většina z nás používá, když si někoho hledáte, filtrujete. Takže on je zakladatel Hendon Mobu a má i teda na svém kontě nějaký WSOP náramky. Můžeš to když tak doplnit, Romane. Mr. Boatman mal, hádám, najväčší rail v histórii tejto série. Podarilo sa mu to k dvom náramkom z VSOPčka, teda pridal aj trofej a prvenstvo v main evente EPTčka a tým pádom mu k Triple Crownu chýba vlastne už iba titul z VPTčka a sám sa vyjadril, že by si rád zahral VPTčko Championship a že teda doposiaľ ešte ho nehral a teda, že bude sa pokúšať, napriek pokročilejšiemu veku, bude sa pokúšať o ten Triple Crown, alebo to trojité prvenstvo a vôbec teraz po tejto výhre nezavesí pokrove kopačky na klinec, ale že bude hrávať ďalej, pravdepodobne ho to namotivuje, ako teraz prehováram nielen k fanúšikom, ale aj k aktívnym hráčom. Istotne viete, vy, čo sa venujete turnajovej hre, že vyhra ten turnaj a už je vlastne aj jedno, aký veľký. A každého hráča veľmi namotivuje, má pocit, že to hra najlepšie na svete, pomaly chodí bokom. A verím, že hráč s viac ako dvomi dekádami skúsenosti to berie už trošku stoickejšie, ale určite veľký boost aj pre tohto hráča a veľký sympatiák, urobil veľa aj pre pokrovú komunitu, takže hádam, tú trojitú korunu získa a ja osobne mu budem držať palce na tom VPTčku. No, určite taky mu budu držať palce. Tá Triple Crown je teda doopravdy, to je takový úzký klub těch hráčů, není jich moc a dostat se tam je nesmírně těžký. I za jeden lidský život se to nemusí jako mnohem lepším hráčům nebo hráčům, který mají větší výsledky než třeba Barney Boatman podařit. Uvidíme, jestli se mu to podaří. Každopádně já jsem si ještě z toho EPTčka tam pro vás připravil jednu takovou hendu, takže poprosím pak Davida, jestli nám tam pustí. Zajímavá ruka, EPT pátý hrací den,
9 hráčů u stolu a dohrávalo se, mám pocit, buď do 8 nebo do 6, tím to končilo. A na tom finálovém stole teda ty steky byly docela zajímavě rozložený, byly tam i nějaký shorti, samozřejmě už ty payjumpy jsou tam v řádech desítek tisíc euro za každého vypadnuvšího. A byla tam zajímavá henda Kaufmann, který je potom velikánský chip leader Němec proti Barrerovi. A ta hra začíná na blindech, mám pocit 150 tisíc big blind, normálně race 300, jeden call, někdo tam fletuje sedmičky, na big blindu je Barrer s párem jacků a myslím si, že kvůli tomu, že jsou tam ty shorti ve hře, tak to zahraje taky jenom callem. A otočí se zajímavý flop, jack 10 malá, dva diamondy, a ten Kaufmann drží desítky. Takže set do setu a říkáte si, že to vždycky musí skončit fallinu a že Barrer po té hře bude mít nesmysl. No, ale co se nestane? Kaufmann pokračuje nějakým C-betem, zase v hodnotě 300 tisíc. A teď nevím, jestli Barrer si to blbě spočítal, nebo to blbě nasizoval. Každopádně on mu dá raise, něco jako 1,4 milionu. Dostane call, ten třetí hráč ze hry samozřejmě ani nedá těch 300 tisíc, ten C-bet, zahodí ty sedmičky. No a hra je teda zpátky na Kaufmanovi, který ten se desítek jenom callne, naturnuje něco jako 4,2 milionu v potu a Barrer má přes 5 milionů za čarou. Jo, myslím si, že tady klidně jde dát ten overshove all-in, kdy tam hrozí jako spousta flash draw a straight draw, na turnu jde nějaká šestka srdcová, nic neřešící karta, nekompletizuje nic, ale místo toho si vybere Barrer sázku 2,7 milionů. Jo, takže on dá něco jako půlku steku, dostane call a na river přijde teda nepříjemná trojka diamantová. Takže přijde ta flash. No a teďka na to Barrer kouká. Kouká a čekne to, ten set jacků. No a Kaufmann mu vypálí all-in s tím setem desítek, ale zase, když se nad tím zamyslíme, tak kdyby měl soupeř barvu, tak si ní nejspíš dá all-in, ale jelikož to čeknul, tak to Kaufmann prostě s tím setem jako dává for value all-in a nečeká, že tam má soupeř set jacků a ten teda po velikánském tanku ten set jacků zahodí. Jo? Myslím si, že prostě jedna chyba za mě je teda sizing, když už si to měl rozložit tak, že půjde teda na turnu all-in, tak buď dát víc, anebo to stejně šavnou přesto, ani jedno nebude jako chyba, anebo teda to zahrát ještě jako víc safe a jenom to prostě odkolovat, ten bank nenavyšovat, ale přišlo mi to takový jako, že tam utopil prostě strašně moc čipů, protože on měl před hrou něco jako 7 milionů. A po té hře mu zbyde něco jako 2,5, takže asi nějakých 15-17 big blindů. No a samozřejmě ten další průběh toho turnajového života, jeho to ovlivnilo v tom smyslu, že pak vypadnul na nějakým prostě nezajímavým místě a naopak Kaufmann, teda ten kráčel směle, jako až mám pocit do heads-upu, tam teda padnul s Barneym, který hrál tak jako nenápadně, on měl celou dobu, já jsem se na ten final díval něco jako kolem 10 milionů, ale v těch 3-4 hráčích mu to začalo chodit, soupeřům ne, začali přehrávat, měl tam nějaký setupy. No a bylo z tohoto legendární vítězství 1,3 milionu euro. Takže tahle ta zajímavá ruka mě celkem nadchla. Můžete samozřejmě do komentářů se zmínit o tom, jak byste ten set zahráli vy, nebo co byste s ním dělali, pokud byste se dostali na ten river, jestli tam ho budete zahazovat, protože myslím, že spousta hráčů, i když přijde ta flash, by to stejně dala a udělali by ten double, ale potom, když jako vám soupeř čekne, tak a máte vy set desítek a jediný, co vás jako poráží, je set jacku, který je tak nepravděpodobný, tak by dal taky all-in a nedivím se, jako, že ho Kaufmann dal, no, ale tady mu soupeř teda zahodil lepší. Rozhodně zaujímavá situácia. Já doplním ještě pár výsledků GPTčku. Indický, nielen hráč, ale aj člověk, který stojí za kasinovými akciami, alebo teda nějakou tou sieťou kasín. Santosh Suvarna vyhral 25 tisícový high roller za přibližně 350 tisíc a připomenul se aj Mike Watson, který patří do úzkej skupiny viac ako jednorazových výťazov EPTčka, tak ten si zahral
6-maxový turbo event za 100 000 do plusu. No a toľko asi k tohto ročnej zastávke IPTčka v Paríži, ktoré teda zbúralo všetky rekordy s výnimkou Barcelony. Takže opäť veľmi sľubný, povedzme, že úvod alebo nástup do sezóny 2024 a aj samozrejme dobrá reklama už na túto stále novú, ale už teda po dvoch pokusoch etablovanú, pevne verím, že po týchto číslach, pevne etablovanú zastávku European Poker Tour. No, necháme sa překvapit, jak to bude další rok, ale oproti tomu loňskému to bolo ešte rekordnejší, takže očekám, že to bude rok od roku lepší a lepší. No a můžeme se z jedné zastávky přesunout na druhou, protože Triton zase pokračuje v Jeju, nebo Jeju, jak se to čte, teď si nejsem jistý. A tam teda úřadují Rakušáci, Fedor, Holc a ta skupina kolem něj, to tam přijeli prostě vyzobat. Ale nesmíme zapomenout i na Romana Hrabce, který je tak napůl v tom Rakousku. On žije ve Vídni s přítelkyní. Takže vlastně spadá do téhletý skupiny a rozhodně se kolem těchto lidí pohybuje a zná je. Takže Roman zaznamenal pátý místo v nějakým 25 za 441 tisíc dolarů. To je určitě hezký. Co jsem ale zjistil, co jsem nevěděl, co si můžete zjistit i sami, je to, že pokud si teda otevřete stránky Tritonu a zajímá vás tam nějaký ten hráč, tak vy se můžete podívat vlastně, kolik on má cashů, kolik má na vyhráváno a jaký aktuální turnaje ty zastávky teď odehrál. Já jsem se právě díval na Romana, jak je na tom teď, protože samozřejmě se vyrojily zprávy o tom, že jo, všichni to přepočítávají zase na koruny, mně to přijde jako hloupost, že za to může koupit dva byty je fajn, ale myslím si, že ono to bere tak, že začátek série, dobrý, pátý místo, 400 talířů, jo, musíte brát, že ten average buy-in tam bude něco, jako myslím si, 50 000 dolarů a vejš, takže pokud odehraje nějaký ty turnaje tam, tak to jako vyjde a prostřelbě, tak to vyjde, že ta série dopadne break-even a já z vlastní zkušeností můžu říct, že pokud je teda nějaká série, většinou počítáte s tím, že to bude stát hodně peněz a když něco vyhrajete na úvod, takže si to jako uděláte takový free roll z toho a pokud se povede ještě něco dalšího, jakože Roman už tam má nějaký další cashouty, tak je to jenom plus. Když jsem to teď sečet, ty buy-iny proti těm cashoutům, myslím si, že v tenhle ten moment bude někde ještě pořád jako přes 300 000 dolarů v plusu. Musíme brát v potaz, že tam nejsou ale vidět ty reentry, kolik člověk zaplatil těch životů. Myslím si, že v těchto těch turnajích kolikrát zainvestujete i klidně 2-3, možná víc. Nedokážu to přesně jako říct. Ale budeme Romana dál sledovat. Já myslím, že v loňském roce ukázal, že prostě patří mezi ty top hráče a tady bude dál úřadovat. No a jinak ten Triton teda ještě pořád běží. Takže pokud sledujete, můžete samozřejmě i přes náš web se vždycky podívat na co aktuálně je na tom menu a myslím si, že ještě ty největší pecky nás teprve čekají. Destinácia zaujímavá. Táto séria budí pozornosť. My sme sa okolo nej niekoľkokrát obšmietali a bavili sme sa o nej. Je to séria, ktorú si hrajú vlastne naozaj špičkoví hráči, pretože tie buy-iny začínajú na 5-ciferných sumách, idú od 15-20 tisíc dolárov. Main event má, myslím, že vždy minimálne 6-cifernú, nízku 6-cifernú, minimálne 100 tisíc dolárovú vstupenku, alebo teda buy-in. A tá stránka je zaujímavá, presne ako vravíš, že teda OK, máš tam pri tom hráčovi, koľko vybral, vyhral, keď ten konkrétny turnaj teda inkasoval nejaké peniaze, keď sa dostal na vyplacané pozície, ale máš tam zároveň aj pri každom tom konkrétnom mene jedného hráča, máš aj tie náboje, respektíve buy-in do toho turnaja, kde nemal cash-out. Nevieme, koľko nábojov, ale vieme, že v tom konkrétnom turnaji cash-out nebol a samozrejme dá sa tam preklikať aj na all-time ranking, kde je Brian Kenny s 38 miliónmi dolarov a tak ďalej. Táto séria je, myslím si, že stále populárnejšia a nie náhodou sa aj venujeme aj my
Rakúšania asi odskočili, pretože je sezóna letných dovoleniek počas zimného obdobia, teda z našich končín. Nedávno sme hovorili o Andrejovi Desetovi, ako si zahral v Kambodži. Takže ja to tiež vidím tak nejak podobne, že chlapci možno, že spojili príjemné s užitočným, išli sa niekde poobšmietať okolo Kambodže, Vietnamu, Tajska a tak ďalej. A potom už si to rovno naplánovali na ten Triton, ktorý sa hral vo veľmi sympatickom alebo veľmi sympatickej destinácii. Je to ostrov južnejšie od južného cípu pevniny, teda samotnej korejského polostrova. A je ju. A hádam, teda ešte niečo Roman Hrabec trafí, prípadne teda doplní ešte nejaké tie výsledky, pretože naozaj rakúska enkláva uradovala vo veľkom. Fedor Holz, ktorý je myslím, že 11. na all-time rankingu tejto série, zinkasoval takmer 800 000 na tom nízkom turnaji, teda na turnaj s nízkym bajnom za 15 000. Ale podporili ho aj ďalší Rakúšania. Niekto z nie Rakúska bol Dimitar Dančev, ten vyhral 800 000, pretože inkasoval túto sumu za event s číslom 7 za 40 000 dolárový bajn. Zaujímavosťou tohto turnaja je, že organizátori sú poverčiví a nemajú tam event s číslom 4 ani 14, pretože štvorka je smolné číslo. Toto je práve že zaujímavá vec. Športovci z rôznych odvetví sú viac či menej poverčiví. Tak vidíme, že sú to aj organizátori turnaja. Aziati špeciálne majú k tomuto svoj vzťah, majú niektoré tie šťastné a nešťastné čísla a iní hráči majú ale skôr také nejaké tie svoje rituály, ktoré asi pochádzajú už z dávnych. Ono sa tomu hovorí, že sú to primitívne zvyky, ale nie v zlom slova zmysle, ale skôr teda, že pochádzajú z dávnych čias, ešte to hovoríme o tej solničke za chrbát, neprechádzať po podrebrík a keď prejde čierna mačka, tak si treba odplúť, ale fakt to nečo, keď tá čierna mačka vám prejde cez cestu, tak je z toho zjavné jedno jediné, že asi niekam ide. Ale niekto sa toho drží, mňa zvykne pobaviť najmä, keď teda je vtipný alebo zábavný ten card holder. A to teraz dávam do pozornosti začínajúcim hráčom alebo rekreačným hráčom. Kryjte si tie karty, najmä pri stoloch, kde nie je tá čiara, ktorá by oddelovala vlastne to vaše územie, tie vaše žetóny a vaše karty, pretože môžete sa obzrieť v dobrej nálade, niekto vás vyruší a dealer nebude mať čas a zoberie vám karty a vy môžete mať zrovna esa. Niečo také sa stalo kedysi dávno, nepamätám si presne ročník, hráčovi, možno že hráčke na main evente VSOPčka, čiže na tom najvyššom za 10 000 dolárov a to je škandalozná vec, pretože to nie je niečo, čo chcete zažiť a ten pocit vás asi bude držať veľmi dlho po ceste domov. No ja myslím, že sa to stalo Leo Marguez, to je španielka, profesionálka, že na dvou stolech jí to snad maknuli. A to je prostě úplně jako na zabití, jo. Když jste fall jenom s těma sama, mám pocit, že tam byl call. A prostě bohužel jako byla vyřazená takhle úplně jako hrozně nešťastně. Doopravdy fakt bych všem doporučoval si ty karty buď držet, nebo si je dát blíž k těm čipům. No co já dělám je vždycky, že si vemu jeden čip, většinou ten buď velký hodnoty nebo malý a položím ho na ty karty, tak jasně, aby vám to dealer nevzal omylem. Mně se teď stalo, jsem hrál nějaký prostě malej turnaj a jako bavíme se tam, všichni kecáme, dealer s náma taky rozdává a prostě teďka je řada na jednom hráči a on vlastně, aniž by se na ty karty podíval, tak je má tak položený, že to vypadá jako, že jsou na foldu nebo že půjdou na mak, ale přesně jak říkáš, není tam ta čára, teďka on si myslel, že už to jako viděl, že je dal pryč a začal mu je brát a on ne, počkej, já jsem to ještě neviděl, takže doopravdy to jako se může stát hned a ani to není jako ničí chyba a rozhodně kryjí si ty karty a dívat se na ně tak, aby to neměli možnost jako soupeři vidět je nejdůležitější, protože si pamatuju taky nějaký kešovky, kdy prostě někdo si to takhle jak si je zvedá, víš, takový to, jak to veme a úplně to zvedne jako takhle až, tak jako kdyby jsme hráli prší, no, tak pamatuju si takovýho pána, no, a pak jako nebudu jmenovat, ale jeden jako známý český hráč dělal to, že se vždycky jako měl za sebou tu vodu, tu Pellegrini se jmenuje, nebo jak se jmenuje ta voda, no a vždycky si jako dolejval a takhle se jako naklánil k němu, když si takhle zvedal ty ruce. No a samozřejmě měl fora, že jo, protože viděl, s čím jako ten člověk hraje, no. Ale pojďme vody zase k další sérii. Na Rozadově se rozeběhla teď Eureka.
což je už celkem taky zakotvená jako dost na rozvadově, nejenom, že teda bývá součástí toho Poker Stars festivalu v prosinci, kdy se hraje PTčko, ale i v březnu se odehrává asi 14-denní festival právě na rozvadově, takže je tam spoustu zajímavých turnajů. Bavil jsem se s kámošem, co tam dělá, pomocného floormana. Říkal mi, že vybaloval ty trofeje, že jich snad bylo něco mezi 40 a 60 různý velikosti, že jsou jako opravdu krásný. Mám pocit, že nějakou už z nějakého toho vedlejšího turné český hráči vyhráli. Konkrétně myslím, že to byl Roman Mikuš. A co jsem chtěl říct, tak je tam teda hlavní ten turnaj za 1000 euro. Mám pocit, že to má teď milionovou garanci, nechci kecat, ale ještě vlastně teprve na to začínají ty flighty. Co se odehrálo, bylo Mystery Bounty, kde jsme měli jako spoustu Čechů i Slováků, jak ve druhém dnu, tak v tom třetím dnu. Byl tam Andrej Deset, Marian Kubiš, Petr Targa, Michal Mrakeš, takže jsem si říkal, prostě někdo na tom finalu bude. Bohužel teda Targins se poroučel desátej a MK udělal čtvrtý místo. 16 000 euro je hezký, nevím, kolik na tom bounty, ještě jsem s Marianem od té doby nemluvil, takže určitě mi to pak řekne, jestli si vytáhnul tu maximálku a kolik tam byla. To Mystery Bounty je prostě hrozná jako lákačka na ty lidi. Mám pocit, že za měsíc je na rozvadově znova, ještě ta garance je jednou tolik, je milion během nějakého festivalu italského. No to je jedno. Ale co se tam stalo Marianovi, většinou, když já ho sleduju, tak on jako hraje ten shortstack a hraje ho teda precizně a hrál ho i teď. Prostě tam seděl, zahazoval, nechodilo mu nic, prostě kanál, až mu konečně přišli esa. Rejznul si je, zadefendoval ho hráč na big blindu, točila se něco jako dáma, jack, malá. Marian si to připravil tak, že to dá na dvě sázky, na turnu bude all-in a ten člověk ho na turnu callnul teda s trefeným jackem a sedmičkou kicker, nehrál mu tam nic jiného, prostě jack nebo sedm na river, došla sedmička, bohužel pro Mariana, takže končil na čtvrtém místě, ale myslím si, že to ovlivnilo to, že to bylo to bounty. Kdyby to bounty nebylo, tak si myslím, že ten hráč to nedá, ale to, že tam vlastně ještě pořád v tuhletu fázi, kdy vyřazujete hráče, si losujete ty ceny, na rozvedově to mají udělané docela jako dost pokročilé, bych řekl, tam je to prostě, že přijdete k nějakému tlačítku červeného, plácnete do toho, teď se rozsvítí ty světla, jede to jak diskotéka a pak se tam prostě bouchne to, že jo, ta výhra. A všichni jako v celém kasínu vlastně vidí, co jste si jako vyhráli. Jo. Nevím, jestli úplně každý o to stojí, že tady jako dalších, já nevím, 1000 lidí v kasínu ví, že jste trefili maximálku třeba, jo. Ale prostě je to show a myslím si, že je to prostě úplně náhodný a že ten software jako bude bezpečný a Marian teda nakonec bere čtvrtý místo, 16 000 euro, si myslím, že je hezký výsledek. Uvidíme, festival teprve jako vlastně začíná, takže jsem zvědavej, jak to bude, až budeme dělat další podcast, jestli třeba budou zase nějaký Češi nebo Slováci na finálovém stole. No, ty si sa pekne rozbehol, ja som absolútne zmeškal jeden oslý mostík, keď sme sa bavili o tých maknutých esách, spomenul som si, mimochodom máme spravený spekkastový špeciál s Dagom Palovičom a to je hráč, ktorého najlepším výsledkom kedysi dávno, ešte v roku 2010, bolo prosím pekne 37. miesto na VSOPčku, čiže keď ty si hovoril o tých maknutých esách, že to bolo v posledných dvoch, troch desiatkách ľudí, tak on bral 200 000 dolarov. Samozrejme, tie VSOPčka sa líšia čo do návštevnosti, ale za 37. miesto 200 000. Čiže naozaj chrániť si tie karty sa oplatí a nielen vám, ale určite si to zapamätá aj samotná hráčka, pretože ju to pravdepodobne mohlo stáť nie skôr vyradenie, ale pravdepodobne veľa žetónov a šanca na výrazne vyšší príjem vlastne z toho main eventu. Ale to som len tak odbočil, lebo som sa k tomu chcel vrátiť. MKovi blahoželám, môžeme ísť ďalej a pôjdeme k tým bizarnostiam. Načrtol si aj Mystery Bounty ako formát, ktorý je veľmi populárny. Verím, že mnohí z vás si to radi pinknete.
Jedna zaujímavosť je, že na online taktiež vidíte, kto čo trafil, najmä teda zaujímajú nás všetkých tie najvyššie bountyčka. Taktiež je to verejné, už počas turnaja vám to vyhadzuje ten software. Rozdielom je teda, že na tých živých turnajoch buď teda to žrebuje, povedzme, že na náhodu, nevidíme do toho, ale veríme, že je to tak, na náhodu software. Videli sme pri iných turnajoch, že si ten hráč, ktorý niekoho vyradil, ide fyzicky k nejakému bubnu a vyberie si obálku, kde je teda náhodná suma. A na tých onlinech je to ale inak, aspoň teda, čo ja som mal možnosť, neviem, či poznáš, Pavle, tú herňu GG. Ne. Chtěl jsem to akurát... Jako... Jsi debil. Chtěl jsem to... Muselo to prísť, ale to akurát říct, 15 minut. Ne, přišlo tak, to, ale tak, vždycky tam vlastně, to přijde. Keď sa dostanete do ITM fázy, tak je vám pridelený vlastně taký ten obáločka alebo kľúčik vlastně, truhlica, tak, kde je zamknutá, tá odmena na vás, to bountyčko. Mm. Čiže tam už to nie je na náhodu, teda v tom zmysle, že OK, ja vyradím kohokoľvek a potom budem brať z toho osudia vlastne, ak bude mať čas, tak ho trafím. Tam musíte trafiť konkrétneho hráča, na ktorého je vypísaná tá najväčšia odmena. To je ďalšia vec. No a keď už sme pri tých odmenách, tak obrovská vec sa stala na tej herne, ktorú vlastne spomíname vždy. A síce ale nie pri Mystery turnaji, ale pri Bountyčku ako takom. A to bolo, prosím pekne, že tam sa zbieral nejaký Bounty jackpot, ktorý mal hodnotu až $1,000,000. Mm. A šancu, samozrejme, rozdielne šance v závislosti od buy-inov sú teda aplikované, ten vzorec je tam nejaký, ale stále je to veľmi nepravdepodobné. A je jedno, či hráte vysoké buy-iny alebo nízke. No a podarilo sa to trafiť chlapíkovi na $25 turnaji, čiže low mid. A ja mu prájem mu to. A dosť mu to závidím, lebo tam som ešte nebol, že by som trafil nejaký jackpot. Ale teda miliónový jackpot na GG padol a trafil to hráč ako ja, ako vy. Skrátka, je to možné. Asi sa to bude chvíľku doplňať. Priznám sa, neštudoval som to úplne dopodrobne, akým spôsobom ten jackpot tam rastie, ako je. Viem, že väčšinou je to tak tisícovka pri tých bajinoch. Veľká blahoželačka, veľká gratulácia a skúšajte aj to aj vy, pretože nielen Mystery Bounty ako nový formát má svoju stálu základňu hráčov a že sa teda veľmi chytil, ale aj tie bountyčka a presne ako ty spomínaš, že ten MK išiel z kola von, pretože tam bolo tam aj to bounty a už jedno či Mystery alebo iné, je to presne niečo, čo hráči zvažujú a vlastne ich to motivuje k tomu kolu o trošku viac. No určitě to ovlivňuje tu hru, ať už je to na začátku, uprostřed nebo v nějaký fázi, jako je finálový stůl. Myslím si, že kdyby to byl normální turnaj, že Marian ten double up neudělá. Tady vlastně tam dostal ty žetony skvěle díky tomu, že to bylo právě, že na to jeho hlavu byla ještě ta obálka nebo ta odměna a bohužel teda pro něj šel ten out v podobě sedmičky. Ale co je zajímavé, že teda, když se bavíme o těchto nesmyslných výhrách, tak nejenom, že v Čechách si to pořád nezahrajete, tak stalo se i to, že právě v tom Mystery Bounty hráči udělali nějaký deal a tam vlastně jako 4 hráči, mám pocit, no a v heads-upu na druhém místě si ten člověk odnes jako míň, než vlastně mu vypsala ta herna, jo, jak je to vlastně možný, to mě vždycky zůstával rozum stát ve smyslu toho, jak si někdo jako může s něčím takovým souhlasit, že si veme víc nebo míň peněz, ať už to je ten cheap leader, který si vyhádá víc, nebo je to ten shortstack, který si veme míň, tak ani jedno nedokážu pochopit, že to někdo někoho přesvědčí k tomu, že je to pro něj jako dobrý. Jo? To jako já fakt nevím, co prostě musíte, jestli máte, já nevím, už jste v lihu třeba 14 dnů a teď vám přijde, jako, že se bude dobrý si jít zahrát turnaj a vzít tady ten deal. A nebo jestli vám dělali včera lobotomii, nebo já fakt nevím, jako jo, ale každopádně teda pamatuju si Jirku Horáčka, kamaráda, se kterým jsme hrávali online, že ten tehdy v nějakým 11. rybajáku na Stárech prostě taky bral víc než první místa. Říkal, to není možný. Jako vím, že když ještě dřív nebejvaly jako ty softwary vlastně uvnitř té herny,
který to sami všechno spočítají a že se volal se moderátor, turnaj se zastavoval a vždycky se ten moderátor psal, jestli chcete podle ICM anebo chipchopu. Takže jsme jako někdy zkoušeli to, když jsme byli jako v pozici chip lídra, ten chipchop. A pokud ty lidi tomu nerozuměli, tak vlastně jako co, tak napsali třeba chipchop, jo, a ono vám to najednou nabídlo víc, protože každý ten chip má nějakou hodnotu, jo. ICM znamená jako independent chip model, takže jako nezávislý čipový model a ten chipchop jako zvýrazňuje toho chip lídra, protože čím víc máte žetonů, tím víc vám to dá peněz, ale dává mi jich to ještě víc vůči tomu, jaká je ta originální výplatní struktura. Takže někdy ty lidi, v Headzapu se to smívá, tam už ty žetony jako jsou prostě, je to jedno, jestli je to ICM nebo chipchop, to je stejný. Dneska už všichni dělali díly jenom podle ICM z důvodu toho, že to právě zvýhodňuje ty chip lídry a vy nechcete dávat jako na úkor někoho, kdo má jako víc žetonů, mu víc peněz, aby mu to dalo ještě mnohem víc, než má dostat. Jo? Zase je to výhodný pro ten short stack, protože ten vlastně dostane víc, už má třeba plásnu jistý 10 000 korun euro, to je jedno, ale tím, že má prostě ten jeden jediný žeton, tak nikdy nemůže dostat jenom těch 10 000, dostane vždycky víc, protože každý ten jeden jediný čip má nějakou hodnotu. Takže zajímavý, můžete nám zase napsat, jestli máte nějakou zkušenost s dílem, který takhle pro vás dopadnul dobře nebo špatně, jestli byste na něco takového přistoupili a proč, jo, i když asi já jako nenajdu nějaký jako reálný důvod, proč byste měli někdy přistupovat na deal, který je pro vás nevýhodný, to je vždycky lepší to zkusit jako zabojovat a pak si třeba vyhádat lepší podmínky. No, no já to doplním, jeden spravodajský web, nie Spain Poker, ale taky trošku väčší, medzinárodnejší alebo viac známejší zatiaľ, si organizoval vlastný onlineový event s buy-inom za $109 a pôvodne podľa pôvodnej výplatnej štruktúry bola odmena za prvé miesto $8,800 plus minus nejaké drobné. Hral sa bounty turnaj a okrem toho, že na finálový stôl nešla plná osmička, pretože tesne predtým vypadli štyria hráči naraz, tak prosím pekne, vypadol hráč z Rumunska na štvrtej priečke, podľa výplatnej štruktúry bral $4,700 a následne do Headzapu išli dvaja, Brazílčan a Ukrajinec a tí sa dohadovali na díle, tých 8000 vola, čo bola odmena pre prvého a ukrajinský hráč nejakým spôsobom vybúchal mimo bounty $10,600, kým Brazílčan iba $4,600, čiže o kilo menej mimo bounty odmien, než ten tretí Rumun. Čiže to asi, dostávame sa do sekcie misklikov, a aby tých bizarností nebolo málo, tak ten Rumun, čo skončil tretí, bral aj 12-tisícové bounty, čo bola najväčšia odmena v rámci tých mystery bounty oválov alebo odmien. Čiže on sa dostal na total 21-160, kým víťaz, ktorý pravdepodobne kvôli chybe toho druhého Brazilčana, zíkasoval 15-400. Takže takto sa veci mali. A hráč na druhej priečke Brazilčan bral 7700. Takže to je ako veľká bizarnosť. Nechápem, akým spôsobom sa k tomu brazilský hráč dostal. Páni majú niky, asi neviem, či vám to niečo povie, Razby B, Andrej 59, Iri 3, to nie je úplne v tejto chvíli podstatné, ale taký to bol výsledok veľmi netradičného turnaja, teda tradičného turnaja s veľmi netradičným koncom. Videl som, zažil som, viem si predstaviť, keď hráč hrá niekde v zahraničí, a zistí na konci, teda na finálovom stole v posledných troch, štyroch, že ak vyhrá do nejakej sumy, nepodlieha tá výhra zdaňovaniu. Ak vyhrá na tú sumu, tak už áno. Pamätám si presne cca 10 rokov dozadu, vtedy kamarát s námi, boli sme vo Vegas a on hral nejaký ten bočný turnaj na VSOPčku a presne tam bolo, že prvá cena v tom malom turnajku do $200 bol buy-in, také nejaké to turbo, bola nad $5,000. A nad $5,000 už to trebalo zdaňovať, čiže by z toho vlastne odletelo, alebo musel by z toho odliať, vymyslím si, $1,000-$1,500. Takže tam nakoniec spravili deal v troch či štyroch a dostal sa suverene teda pod tých $5,000 a to bol vlastne jeho gól.
pretože boli traja, mohol skončiť tretí, ale ak by bol skrátka dobre, v tej chvíli sa mu to oplatilo, čiže toto je jeden z dôvodov, kde si viem predstaviť, že by som súhlasil s menšou výhrou, ako, na akú mám v danej chvíli nárok podľa ICM dealu napríklad. Hej? A potom si viem, ešte som zažil aj inú situáciu, kde bol teda tie daily turnaje, hrajú rôzni ľudia, niekto sa ponáhla domov, niekomu ide vlák, niekto ide do roboty a tak ďalej, nemajú už čas, hrá sa to dlho do rána, už je to nehrateľné. A zažil som situáciu, kde na finálovom stole bolo ešte povedzme, že 7 hráčov. A jeden bol obrovský chip leader a mal teda nielen žetóny, ale aj gule a povedal ostatným, že viete čo, z vás hoci kto môže skončiť 7 a ja budem s najväčšou pravdepodobnosťou prvý, ale hoci kto z vás nechce byť 7, ale chcel by byť druhý, tretí, tak my to teraz urobíme tak, že vy mi dáte a povedal sumu, ktorá bola vyššia ako prvé miesto a oni ostatní, keďže mali podobné steky, budú mať rovným dielom ten zvyšok a všetci s tým súhlasili. Ja by som to úplne asi nešiel, záležalo by od tých peňazí, o ktoré sa hrá, ale toto sú dva spôsoby alebo dve možnosti, kedy by sa to dalo, ale teda za mňa asi nie, asi nie. No, to je jako velký bizár, no. Taky si vzpomínám na jeden bizár, to už je jako taky řada let naspátek, ve 4 lidech na Rozvarově v nějakým 5 kila jsem byl a oba jsme měli 10 blindů a ty dva měli něco jako 40. A jako Magic Man, což je taková známá postava, která jako hrávala, nebo on možná tam ještě furt jezdí nebo nejezdí, vždycky dělal takový to pam, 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 takhle tam střílel, že jo, a bylo ho slyšet v celém kasínu. Měl ty bílé rukavičky, tak ten tam se mnou byl ve 4 a říkal, že bychom mohli udělat deal a vymyslel něco, co já bych si v životě jako nedovolil jako navrhnout, že prostě nám dali něco, co nám jako nikdy neměli dát. My jsme brali něco jako, když jsme měli každý prostě 10 blindů, něco pomálu, jako, že vlastně to byl nějaký rovný deal s dohrávkou, jo, což bylo absolutní prostě nesmysl, nesmysl a ty lidi to taky odkývali a já jenom tak potichu, jo, no, tak jako jo, určitě. No, tak dostal jsem se do heads upu, tam mám pocit, nebo jsem šel třetí, už nevím, to je jedno, a prostě byl jsem jako nadmíru spokojený. Dostal jsem fialový bankovky, bylo jich teda jako pár, ale ono zase, ta jedna má hodnotu 500 euro, takže to bylo fajn. Založil jsem je do obálky a jel jsem domů s jako dobrým pocitem a vždycky, když vidím Magica, tak jako se pozdravíme, on mám pocit jednu dobu i bydlel v Praze. Takže jsem mu jako vděčnej, že započal tady na začátku mojí kariéry jako tenhle ten fajnový deal, který já bych si jako v životě nedovolil vůbec navrhnout. Tak některý lidi prostě na to mají ty koule a řeknou věc, kterou jako by třeba nikdo v životě neřekl. No, ale když zůstaneme ještě u těch bizarností, tak povídej. Ještě by som do toho chcel vliesť, ještě si spomínám, nebudem úplně jmenovat, ale myslím si, že to byl taký slovenský profík s maďarskými koreňmi, a ak sa aj mýlim, keďže som ho neidentifikoval, tak to úplně nebude vadiť. Zkrátka, sú hráči na konci toho turnaja, ktorým veľmi záleží na tej trofeji. A ta trofej na tých daily turnajoch alebo na tých bežných turnajoch zkrátka nemá až takú hodnotu čo do financií, ale ja asi prestížna, človek má na ňu vybraté miesto a tak ďalej. A ponúkol hráč svojmu superovi už v heads-upe veľmi, taktiež veľmi výhodný deal, teda pre neho nevýhodný, hoci bol chip leader, ale s tým, že on bude, že už nebudú dohrávať, že bude oficiálnym víťazom a že bude brať trofej. Čo sa dostávame vlastne k King of Kings Prague, čo bola jednodeľa 100 tisícovka, alebo teda s buy-inom za 500 eur, kde práve, že Slovák Pohorelský si odnesol 22 tisíc a oficiálny víťaz Jiří Kotvas 12 tisíc plus trofej. Nepoznám detaily tohto turnaja, ale možno, že by to takto mohlo byť. On bral ešte aj tiket na main event VSOP. Takže skrátka chcem skôr poukázať na to, že niekedy vám tí ľudia dajú dobrý deal, ak budú už uvádzaní ako oficiálny víťaz a budú mať trofej. Niekedy toto má pre tých ľudí hodnotu a sú ochotní oželeť tie peniaze, ktoré by im podľa žetonov patrili. No, tak jo, tak ešte u toho zústanem, to sme ako spoustu tady myšlenek dal do hlavy a spoustu vzpomínek. Myslím si, že tady v tom konkrétním případě to bylo tak, že udělali deal ve dvou. A jako nevím, jestli zatočili naslepo ten lístek v té hodnotě, že oba brali jako 12 tisíc
Jako to mi přijde jako přísný, anebo tam proběhla nějaká domluva, jako rozumíš, on mu řekne, hele, má to hodnotu 10 000 euro, chceš si to zahrát, dej mi šestku bokem, je to tvoje, já bych to jako prodal klidně, proč ne. Jsou to najisto, najisto peníze, ten turnaj je těžký, dlouhý, musíte se dostat až na konec třetího dne, abyste vůbec to pronesli do peněz. Takže tohle, ale co se týče těch trofejí, tak já jsem byl taky takový blázen jako na trofeje. Povedlo se mi v roce 2013 teda vyhrát ten český žebříček jako hráče roku na konkurenčním webu, kdy jsem to jako sbíral do posledního turnaje, do posledního bodu. Už jsem si řekl, že od té doby žádnou jako trofej jako nechci. Že to bylo fakt hrozný, ještě ty živý turnaje, jako jsou kolikrát fakt ubíjející. A teďka jako vždycky mě se líbí, že někdo, já nevím, jo, to je prostě trofej dobrý, ono to něco stojí. Já jsem se ptal třeba kluku, teďka jezdím do Brandýsa, tam je vždycky jednou za měsíc turnaj, takový jako větší na místní poměry, jo, je to něco jako za 2000 korun o 200, vždycky třeba na 100 vstupů. Jsou tam první, druhý, třetí místo, berou jako skleněnou trofej, tak jsem se ptal, kolik to jako vlastně stojí, jakou to má hodnotu. Ale vím, že některý lidi jsou fakt schopní za to třeba jako že si říct, jo, já ti to nechám, ale dáš mi 5000 a ty lidi, jo, jako v pohodě, jasný. Jo, je to. A je to prostě sklíčko, jako jo. Já vím, že je to... A tu hodnotu to nemá ani zdaleka, no. Ne, vůbec, jo. No, má to, jako má to hodnotu nějakou, jo, není to zadarmo, protože právě mám pocit, že na ten minulý turnaj, kde jsem byl, tak to vyrili špatně. Vytiskli tam jako to druhý kasíno, který s nima spolupracuje, vytiskli tam Liberec místo Brandýs, tak jim to vez naspátek manažer a ptá se, jako co s tím budete dělat, jako to budete přebrušovat a oni ne, to se normálně jako vyhodí, my to musíme udělat znova, jo, takže opravdu to nemá nějakou extra hodnotu, tak jak si to ty lidi představují, je to prostě trofej jako každá jiná, jo, není to tady nějaký pouťák, který jako jste si koupili za pár korun, je s tím práce, ale jako nemá to hodnotu, ale chápu, že jsou lidi, kteří jsou na to ujetí. Já těch trofejí doma za stolik jako nemám, ale mám asi nějakých 4-5 pohárů, ale jako nejvíc si cením tohodle, ale řekl jsem si, že od té doby už jenom mě zajímá, jako co se týče pokru peníze, že ty trofeje, kdykoliv bude někdo jí chtít a něco mi za ní dá, tak ať jí má, ať si ji užije. A myslím si, že jako v pokru se určitě dají jako sbírat lepší věci, než to, že vám na ty věci potom bude padat prach, jako je to v mojem případě a ruku na srdce. Kdo máte doma trofej, kdy jste ji naposled utírali od toho prachu? Zamyslete se nad tím. Já jsem mal tiež pár trofejí a prosím pekne, právě z tohto důvodu jsem ich vyhodil. Neboli také hodnotné, neboli ani z takých velkých turnajů, takže mi to nebolo lúto, ani nie je lúto. Nepotrebujem ich už tu mať. A kamarát má kužel, pretože na jednej poličke mu ešte trofej chýba, ale napríklad sa môžete na našej stránke pozrieť aj na to, ako býva Fedor Holz, ktorý býva vo Viedni, spomínali sme dnes tých Rakúšanov, a on má niekde na chodbe medzi prvým a druhým poschodím, má takú poličku s trofejami a to sú trofeje, ktoré by som si teda ktorúkoľvek z nich veľmi rád nechal a vystavil, tých by som sa nezbavil, ale tam sú presne že rôzne tritony a všetky, mnohé tie, ako to sú majore, tak taká trofej by sa vynímala určite. Možno, že ak by som mal takú trofej, ak by som ju získal teda pokrovou hrou, tak asi by som mal aj nejaké miesto na chodbe pre ňu. No, souhlasím. Sú ty EPT trofeje, to bola vždycky môj sen, ako aspoň tu malou spejdičku mít, to se mi teda nepovedlo, ale zažil jsem alespoň to, že jsme s kamarádem právě v tom roce 2013 s Danem Havlíkem, který měl tehdy taky brus, tak jsme hráli nějaký 300 eurovej jako turbo nebo hyperturbo, to bylo jako poslední turnaj, co tam byl. Mělo to vlastně EPT strukturu, akurát ty levely byly asi 15-minutový, jo? Takže takový zrychlený mini EPTčko. No a my jsme si vyměnili 10%, já jsem se dostal do peněz, díky tomu jsem vlastně udělal ty body, vyhrál jsem jako ten leaderboard a Dan to pak vyhrál celý, má tu spejdu asi někde doma a já mám tu fotku, pošlu ji pak taky Davidovi, a ti vidíte, jak mám ty all-in trojuhelníky, takhle je mám v očích, takže to je moje taková legendární vzpomínka na tady EPT Praha. Ty trofeje fakt od stáru jsou krásný, samozřejmě pro vítěze main eventu EPTčka
To jste viděli asi, pokud jste se dívali na Paříž, když to Barney Boatman zvedal nad hlavu, tak to je opravdu krása. A teď na tom Tritonu zase takový ty trojzubce, ty korunky, ty jsou taky, ale ty jsou teda vykoupený krví, protože tam už ty bájiny, ty už bolí. Spadeová trofej od Starsov, Spade Poker, a to asi nebude úplne náhoda, ale keď už som začal s Poker Stars, tak tam naša drobná sekcia v tomto Spadecaste pokračuje, drobná sekcia misklikov, a síce na starok sa podaril niekomu zo zamestnancov preklep a turnaj, ktorý mal mať pôvodne 5000-ovú garanciu, zrazu bol na liste ako 56000-ová garancia. To znamená, že overlay jak prasa, no lenže presne ako si spomínal, čo čer nechcel, pokrovou komunitou sa to tak rýchlo roznieslo, že tú 56000-ovú garanciu sa takmer podarilo vyzbierať, chýbalo im pár tisíc, čiže obrovský záujem. No a veľmi sme sa na tomto pobavili, ako nám teda ja, keď nám prišli noty od Davida, že organizátorov napokon tento úspech omylom natoľko posmelil, že zdvihli garanciu, a dám tomu dramatickú chvíľu, boli tak odvážni, že ju zdvihli na 8000. To je strašne málo. Keď no ti späť to urobia 50, tak môžeš ísť vyššie. Určitě ne. Mně to přišlo taky jako úsměvný, jo. Já si pamatuju, kdy ty Hyperturba fakt mývaly jako tyhle ty garance. Nemývaly teda 50, ale ty 82 mývaly něco jako 30-40 tisíc prostě běžně v týdnu. A když to byla neděle nebo sobota, tak to bylo jako mnohem víc. A nebavím se o nějaký sérii, takže tohle mi jako přijde úsměvný, jako že to zvedli o kolik buy-inů, to ani nebudu počítat, jo, prostě je to výsměch těm hráčům. A myslím si, že je to jako smutný a že to ukazuje to, jako, že ten online jako je za A prostě, nechci říct, že by šel do kytek, je to prostě těžší, musíte hodně selektovat, musíte hodně studovat a musíte hrát jako napříč těma sajtama, vybírat to nejlepší. Jako když já jsem grandil, tak jsem hrál, já nevím, plácnu stáry, francouzský stáry, Winamax, osmičky, no, ještě třeba William Hill, jako minimálně 5-6 heren, a z toho jsem hrál prostě ty nejlepší turnaje. A dneska, jako když jste na českém trhu, takže party poker, konec, jo, GG, čekáme stále, nikdy asi nebude. Stáry prostě jsou jako, dejme tomu, relativně jako dobrý ještě, je to hratelný, ale není to na nějaký super grind. No a jinak tady máme jako Sino, který je čistě, za mě je to prostě takový, nechci říct sranda poker, ale je to prostě živej turnaj na onlineu, jo, protože jsou tam ty lidi, kteří chodí na ty živáky, občas si to jako zapnou, snaží se, mají tam zajímavý garance, jdou jako dopředu, ale nedá se to jako srovnávat. Zahrajete si tam prostě dva, dejme tomu, své právní turnaje za den, jo. Takže pro jako online grindera rozhodně maximálně jenom jako nějaký doplněk, protože ten software je oproti těm ostatním hernám jako někde v pravěku a je tam spousta jako věcí, které se vám nebudou líbit a možná to kvůli tomu ani třeba nebudete hrát, takže pokud jako chcete hrát online dneska, tak jako Česká republika rozhodně není dobrá destinace, už jenom třeba kvůli daním a těhle těm věcem. Takže chápu lidi, jako je Roman, který se prostě přestěhovali do Vídně, mají tam druhou adresu a hrajou tam tuť a můžou hrát kde chtějí, nikdo to neřeší, nemusí platit z toho žádný daně, takže to je za mě asi jediná volba, pokud jako byste chtěli do toho stát se jako profíkem na onlineu, tak rozhodně Čechy, nevím jak na Slovensku, ale nebude to úplně nějaký med. No. No, do Rakuska sa presťahovala aj naša ministerka kultúry, ktorá je jednou z mnohých, vďaka ktorým sa možno, že viacerí slovenskí občania presťahujú taktiež do Rakúska, alebo možno do Tývy, sa tam konečne prisťahuje aj GG Poker, ale politiku nechajme stranou, je to smutné samé o sebe už dosť. Poďme k mixovaným hrám, pretože o pokry sa bavíme v podstate stále, ale väčšinou je to ten Cadillac, alebo teda tá hlavná hra. Málo kedy sa brúsime do Omahy, predsa len No Limit Hold'em je najpopulárnejší. My už sme za tých 21 spadecastových častí spomínali nejaké tie mixované hry a
konečne tu máme aj jedno z tých úplne najznámejších men. Daniel Negreanu si zahral na festivale PGT, hral rôzne tieto turnaje, nechcem ich úplne menovať, rôzne tie horsy, 2-7, triple draw a tak ďalej. Bol úspešný a zároveň aj nebol úspešný. Zahral si 4 finálové stoly, ale prvenstvo z toho nebolo. Druhý, tretí, štvrtý, aj piatý. Takže asi bude musieť Daniel trošku popracovať. Mimochodom teda jedna z dvoch najznámejších tvári práve Gigi s Elkin Grosspelierom. A neviem, či chceš k tomuto niečo dodať, aby som išiel rovno ďalej, pretože asi reálne, koľko ľudí na Slovensku hrá nejaké tie mixované hry, veľa ich nebude. Myslím si, že ani v Čechách. No, že väčšina jedinej... našich divákov, poslucháčov skôr pri tom holdeme sú. Nech sa ti páči, kľudne hovor ty, Pavle. Ne, jenom som chtěl říct, že ako ja jedinýho hráče, ktorýho si pamatuju, ktorý vždycky hrával Mix Games a měl v tom úspěchy jak na online, tak na živém byl Martin Staško, ktorý se tomu fakt věnoval. V té době ještě hrál jako anonymně na netu pod nickem Phil Fedra, myslím, to měl. Tak jako vždycky měl tam nějaký tenhle ten Statras, Horse, to vždycky hrával. Ale co mě teda překvapilo je, že jsme nebyli pozvaní teda na pátý ročník Global Poker Awards. To jsem jako docela zklamaný, protože myslím si, že tak oni na to asi pošlou to druhý místo, že jo? Protože ten livestream jako tý PokerStars produkce a vlastně ten Spadecast Stapletona asi bude jako těžký jenom trumfnout tím, že prostě máme tu mutaci československou a i když by se naše republika zase spojila a povstala znovu, tak prostě je to jenom pár milionů a přece jenom těch lidí, kteří hrajou poker, budou tak nějaký ty slabší tisíce. Takže jako blahopřejeme jim, trochu jim jako s Romanem závidíme, ale nehroutíme se z toho, uvidíme, jak to dopadne na tom dalším ročníku. No a příště si myslím, že to, já nevím, jestli asi tam pojedem, no, jestli nás pozvou. Prvý výjazd z Paid Pokru bol práve do Prahy na Eureku a EPTčko. Približne tých 10 rokov dozadu mám to spojené s mojim prvým výjazdom dovolenkovým do Ázie, takže viem. A presne sme tam nabehli do tej novinárskej miestnosti, že to bude v poriadku, že my sme zatiaľ teda sme najmladší a najmenší, ale oni tu na nás čakajú. Potom som mal rozhovor medzi inými aj s Danielom Negreanom. Boli sme tam nejaké zo 3-4 dní. No a na konci som bol aj druhý na novinárskom turnaji, takže už tam sme vyštartovali veľmi dobre. A najlepší podcast toho roku teda na týchto oceňovaniach vyhral G-Brace. The G-Brace, aby som bol úplne presný čo do názvu. No a nikdy sme neboli bližšie k výhre v tejto cene, ako sme boli teraz. A ja si myslím, že sa budeme len približovať, takže držte nám palce, počúvajte nás. A samozrejme, asi by vás mohlo zaujímať, že GPI Poker Player of the Year je Bin Weng za nežnejší účasť populácie Kristen Foxen a to hádam aj stačí, ako je k tomu článok na stránke Spade Pokru. Takže pre nás v podstate, keďže sme nevyhrali, sme na tom rovnako ako ktokoľvek, kto bol druhý, to je celkom úspech, ja som spokojný za tento rok. Tak, souhlasím, že za celý jako náš tým i Davida myslím, že môžeme byť spokojení. A směle půjdeme dál, máme tady ještě takovou jednu ožívající zombie, Mike Postl po rokách, kdy vlastně mlčel, vzpomínáte si asi na tu aféru, to tehdy sledovali všichni, že prostě tenhle ten pán jako má neuvěřitelný rýdy, neuvěřitelný záhozy, pak se přišlo na to, že prostě vidí ty karty jednak jedný, co se hrajou na streamu. A trochu si na tom napakoval, no pak přišlo spousta jako žalob a nějakých soudů. Každopádně teď Mike promluvil, ale já když jsem si to tak pustil, jakože jenom tak, ne že bych poslouchal ty 2 hodiny toho jako monologu, ale zajímalo mě, jestli tam aspoň ty ostatní lidi dostanou slovo, tak mi přišlo, že mají jako vyprý mikrofony a vůbec vlastně tam nepadaly nějaké jako tvrdý otázky, jako když ten Sean Deep do něj fakt jel a prostě mu tam dával pořádný kotel, tak tady to bylo takový jako jemňounký, takže on tam má ještě pořád
tu kauzu s tou Veronikou Brill, která to vlastně celá jako vyšťourala, přišla na to, jo, pak byly ty aféry, bylo z toho spoustu jako livestreamu toho Joeyho Ingrama a prostě v vyšetřování, jak na stopě, no prostě to běželo strašně dlouho, jsem to hltal, samozřejmě to utichlo a otázka je, kdyby třeba ta Veronika šla do nějakého jako 1v1 konfrontace s tím Mikem a taky mu tam jako dala nějaký pořádný otázky, ne tady, že prostě on si tam zase bude honit ego, tak a jako jaký je chudák vlastně a jak mu to zničilo, já nevím, život a že jsou to všechno pomluvy a že vlastně nic neudělal, tak to radši mohl zůstat pořád někde tam zahrabaný v koutku a vůbec nevylejzat. Je to veľmi zvláštne, tá perspektíva ľudí, ktorí teda sú z niečoho obvinení a idú sa nejakým spôsobom, teda dojdú k tomu nápadu, že sa idú očistiť, ale nedajú priestor druhej strane na otázky. A to je jedno, či sa to týka Majka Posla alebo kohokoľvek z pokrovej komunity, alebo teda ktoréhokoľvek politika. Prichádzame do novej doby, kde ľudia majú pocit, že toto na obhajobu stačí. No minimálne za tú pokrovú komunitu absolútne nestačí. Ak je človek z niečoho obvinený a komunita má na to nejaký názor a ten človek má pocit, že je v práve, že sa chce ubrániť, tak musí prejsť, musí prísť na ten krížový výsluch a musí čeliť nepríjemným otázkam, inak to očistenie v tejto forme nemá význam. Hmm. No a když sme u tý očisty, tak poslední asi věc, kterou můžeme zmínit je, teď se nám roztrhnul pytel docela s těma bankroll challengema. Pocit, že je jedna ta dáma z Asie, teď nevím to jméno, jako se rozhodla, že bude cestovat napříč Kanadou a jenom prostě s nějakým minimálním bankrolem a všechno si musí platit sama, jenom co vyhraje na pokru. Tak Kevin Martin, který je docela známý streamer na Twitchi, myslím si, že není špatný se opustit, vyhlásil teda nejdivočejší podle mě výzvu, co kdy jako byla, že bude prostě úplně restart, nula, nic, bude to celou dobu streamovat a teďka, když jsem se díval nějak pár dní naspátek, tak měl asi jako $900 jako z té nuly a mám pocit, že za cíl si dal něco jako 5000, takže jako je na dobrý cestě, ale doopravdy, když už jste jako, že ono celkem vysoko, tak vlastně vrátit se na ty stakes, kde jste úplně začínali na to mikro a hrát to tam s těma lidma, prostě, který vám tam callují Jack 2, protože já nevím, nebo 9-3, že je to koncový číslo jejich baráku, a nebo se narodila takhle jeho dcera nebo syn, tak musí to být jako fakt prostě brutál, ale zase obdivuju, že někdo se jako takhle k tomu jako postaví, vzepře se tomu osudu a ukáže těm ostatním lidem, že doopravdy to nebylo jako náhoda, že tenhle ten člověk hraje takový stakes, jaký hraje, že si to taky prošel, odedřel a myslím si, že to je vlastně ve všech sportech. Teď jsem se díval na nějaký zajímavý jako dokumenty právě o slovenském fotbale, ať už to byla Trnava nebo Žilina, tam ty akademie, jak si ty kluci prostě od 6 let, čím si vlastně vším projdou, než jdou do toho Ačka, že ten cíl je prostě potom do té Evropy, tak tady je to to samý, jo, prostě na začátku nemáte nic, dostanete nějaký prostě vstupenky, nebo tehdy se dávalo prostě za založený účet nějakých $20 a vy jste tam pinkali nějaký sitečka, pak pomálu jste to budovali, až jste se dostali tam, kam jste se chtěli dostat. Jo? To, že jako někdo má vyšší ambice v tom pokru. A to je možná poslední věc, na který bych se dneska chtěl pobavit. Sválně, co si o tom budeš myslet. Jestli jako, když už jdeš takhle vysoko, jako je ten Triton, jestli ty peníze není jako za tebe dneska lepší zainvestovat do něčeho jiného, než je pokr. Že už mi to přijde jako, že pokud už máš jako takovýhle peníze, jestli není lepší, než dát nějaký 25 talířáky a podobné věci, ty peníze doopravdy dát do něčeho lepšího, než jako ten poker, který má vlastně pořád jako nejistý výsledek. Jo, máš tam nějaký skill, máš tam nějaký procento umu, ale je to taky v tom konkrétním turnaji o štěstí trochu a přijde mi, že jako pokud už jako hraješ za tyhle ty bájny, že by si mohl ty peníze nějak zhodnotit i nějak líp. Co si myslíš?
No, je to dobrá otázka. Ja začnem od toho Martina, ktorý teda možno, že začal s nejakým tým bonusom za novú registráciu, možno, že začínal s nejakými drobnými vďaka vyhranému freerollu. Nie je to úplne dôležité. Veľa sa hovorí ale o tom bankrolle. Totiž to on, či už začínal s nízkou sumou alebo zadarmo, musel mať veľmi dobrý bankroll management, aby sa vedel odpichnúť, pretože veľa a dnes už úspešných hráčov, či sme s nimi robili rozhovory, alebo sa sami vyjadrili kdekoľvek, off record, on record, mnohí bastli nieraz. V podstate je veľmi šťastný hráč ten, ktorý nebastol nikdy. Čiže ten bankroll management netreba podceňovať a mnoho profesionálov má k nemu svojský prístup, poviem to takto, alebo bývalých profesionálov malo k nemu svojský prístup. Nedávno taktiež na späť pokry, myslím, bola správa o Durovi Dvanovi, ako dlží, kde kade peniaze a tak ďalej, čo je vlastne jeden z veľmi známych hráčov. Otázka je, ako veľmi tlačíš na pílu, ako veľmi dodržiavaš ten bankroll management. Viem si predstaviť, že niektorí hráči idú na hranu, že teda predávajú veľké percentá. Zažili sme aj také, že hráč predal cez 100% vlastne tej akcie, snažil sa vypadnúť, nepodarilo sa mu to a tak ďalej. No, ak som hráč, ktorého poker baví a je úspešný, má tie výsledky a má dobrý vanku, že ten bankroll management je OK, nehrám na hrane, nemám nôž pod krkom, tak nie je dôvod s tým prestať. Ako náhle mi to príde už taká rutina, že sa tým úplne nezabávam a mám dostatočnú finančnú rezervu, vedel by som distribuovať tie zdroje a diverzifikovať to riziko. To znamená, že nedržať to iba na tom pokry. Ale to predpokladám, že tí hráči, ktorí hrajú napríklad ten Triton, teda turnaje s 5 až 6 cifernými bajmi, že asi majú. Ak nemajú, tak je to proste... Ja neviem, ako by som to nazval, jazda po lane medzi dvomi mrakodrapmi na monocykli, to do toho by som nešiel, to riziko je príliš veľké. A nehovoriac o tom, že čím viac človek vyhráva, tým viac sa mu tá hodnota peňazí devalvuje. Čiže nie je úplne jednoduché z 4, 5, 6 ciferných bajinov teraz skočiť na basnúť a skočiť na malé turnaje za 10-20 dolárov. Skrátka tá motivácia tam sa bude veľmi ťažko hľadať a nie som si istý, či vôbec je možné ju tam nájsť. Takže nechcel by som takto hlboko klesnúť v prípade, že by som bastol ten bankroll a tam asi by to bol koniec toho pokru. Musel by som hľadať, zháňať sponzora a neviem, či by to bolo úplne možné, pretože takú situáciu som nikdy nezažil, k tomu by sa vedeli vyjadriť skôr profici, ktorí v takej situácii alebo podobnej boli, ale ja si myslím, že diverzifikovať riziko je vhodná stratégia, ako si udržať majetok nielen pre pokrových hráčov. Jo. Zajímavý, souhlasím s tebou, že předpokládám, že tyhle ty lidi, co hrou ty nejvyšší stakes, tak pokry jako není jenom jejich hlavní příjem, ale myslím si, že tam budou určitě hráči, který si to minimálně tu akci jako rozdělí tím, že budou prodávat procenta, vyměňovat procenta a nějak si tu variaci snižovat. To je určitě dobrá cesta. Vy každopádně neblázněte, zůstaňte radši v klidu v Čechách nebo na Slovensku. Zahrajte všetko si nějaký... na Dogecoin. Zahrajte si nějaký pěkný turnaj, ať už to bude v Čechách nebo na Slovensku. A my zase s Romanem do příště nachystáme něco zajímavého, nějaký dobrý drby. Uvidíme, jestli se něco vyrojí, jak dopadne Rozvadov, jestli zazáří nějaký český hráči nebo slovenský, jak si povede Roman Hrabec, všechno to pro vás nachystáme a za nějakých těch 14 dní počítám, se budeme zase společně těšit na vás tady pod tím videem. Můžete samozřejmě napsat svoji kritiku, ať už pozitivní nebo negativní, my jsme zvyklí na všechno, takže se mějte krásně a Romane, tobě moc díky za spolukomentování a mějte se, čus. Ďakujeme krásne, díky moc aj tebe, Pavle. Majte nás radi, my vás máme radi tiež. Budeme sa vidieť, ale ak nie vidieť, tak určite aspoň počuť. Zase niekedy na budúce pri Spadecaste číslo 23. Ten už pre vás pomaličky budeme variť a keď bude hotový, budete o tom vedieť. Ahoj. Čauky. Okay.